Ahoj, je 8. února 2022 a toto je šestý díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Říkal jsem to už. Dnešek jsem strávil celý den cestováním. Ráno jsem byl v Jinonicích u zubaře, pak jsem vyrazil na Vazlák vyzvednout USB hub, pak do moderního domácího vězení s názvem Zásilka vám bude doručena mezi 12. a 4. a nakonec jsem vyrazil ještě do pařížský pro nějaký kafe. Zásoby hotového jídla a kafe by teď mohly vystačit na nějakou menší apokalypsu nebo na trochu delší, intenzivnější zakázku. Mezi tím vším cestováním se mi nakonec podařilo zprovoznit i základní stack pro vývoj javascriptových aplikací, abych si zkompiloval SASovou šablonu. Dělal jsem to naposledy před půl rokem, od té doby se změnily snad všechny balíčky, takže už pro změnu vůbec nic nefungovalo. No kde jsou ty doby, kdy stačilo jednoduše napsat prostě kousek CSS kódu. Upřímně mě popularita JavaScriptu zaráží, když si vezmu, že platnost a funkčnost kódu nevydrží ani tak krátce. Hodně mi to překvapuje z pohledu zadavatele, že je vůbec ochoten platit za to, aby kód dělal vlastně pořád to samý a jenom fungoval i po další době. Ale co? Zítra mě čeká celodenní předem domluvená zakázka u klienta, takže asi nebude moc času na další rozvoj. Ale uvidíme. Dneska jsem ještě řešil, že podle České národní banky přestanou některé bankovky platit, tak jsem zkontroloval prasátko a opravdu, bylo tam něco k výměně. Naštěstí je čas do června, takže klid. A to by mohlo být pro dnešek všechno. Děkuji, že mě sledujete, že dáváte pozitivní hodnocení a komentáře, vážím si toho. Kam přeju hezký den a ahoj.